Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan generál Hynek Blaško. Pane generále, slyšíme se? Ano, slyšíme. Dobrý večer vám i posluchačům. Přeju vám taky dobrý večer a zároveň si přejeme oba asi, aby se nám dnešní pořad podařil. Co vy na to? To zcela nepochybně se určitě podaří. Ovšem nevím, jestli se to bude líbit vám, anebo někomu třeba jiným. Já jsem přesvědčen o tom, že bude. Pane generále, protože jste se dostal do politiky, tak k tomu se ještě dostaneme později, tak mě by zajímal by mě váš názor na ten mumraj, co se opět strhl kolem Andreje Babiše. Už dnes byly proti němu demonstrace, já jsem přesvědčen o tom, že to bylo zaplacené. A obávám se, že ty demonstrace se zvrtnou i v nenávist vůči prezidentovi Miloši Zemanovi. Jak to vidíte všechno tohleto vy, ty neustálé pokusy o pražský Majdán? No, tak já si myslím, že někteří opisujou od bratislavských událostí, kdy něco možná podobného, velice sice tragického, ale se přeci odehrálo na Slovensku. Taky toho využili a položili Ficovou vládu. A tady u nás, víte, já se domnívám, že už je toho všeho tak akorát dost. Jo, protože podívejte se, kdyby do toho šli ta paní Slonková s tím Kubíčkem, nebo jak se jmenuje? Kubík. Kdyby do toho šli a chtěli prostě čistou práci, tak nebudou natáčet skrytou kamerou, nebudou podsouvat tomu dotyčnému člověku, byť je to syn Andreje Babiše, nebo klást mu sugestivní otázky, na které prostě on odpovídá tak, jak odpovídá. Prostě podle mě, a jo, ještě navíc se přeci objevila informace, že to jsou věci, které jsou možná měsíc, možná dva, možná tři staré. Ano. A zajímavé je, že s tím vyběhli teprve až teď. To je právě ono. Ono to bylo točeno v říjnu prý, podle toho, jak jsem se já dozvěděl. A bylo to právě načasované, protože pokud vím, tak ty neziskovky placené z těch zahraničních peněz, část ještě bohužel z našeho rozpočtu, tak oni na ten 17. listopad a dny kolem chystali právě takové akce, protože mají obsazené, zablokované skoro všechna náměstí v Praze, aby se tam nemohla konat žádná jiná demonstrace než právě tyhle ty. Takže já si taky myslím, že to bylo připravené, ale zeptám se vás, pane generále, myslíte si, že zatím jsou nějaké cizí zájmy a peníze? To je zajímavá otázka, ale podle mého názoru ano, protože když si to vemete, tak vlastně celá ta záležitost se odehrává už několik let a z několika vrcholy, v podstatě tak, jak jsme viděli, a v té snaze prostě premiéra zničit, zašlapat ho do bahna prostě a vyhnat ho ven z politiky. A protože víte co, to má návaznost na ten globální pakt a na tu Istanbulskou úmluvu, jo, kde prostě my jsme se přidali k té řadě, kde jsou Spojené státy, že jo, Rakousko a další, kteří tento globální pakt odmítli, včetně Istanbulské úmluvy. A ti, kteří to obhajují, říkají, že tam není nic závazného, ale já jsem četl rozbor toho, a tam ten dotyčný říká, že v tom globálním paktu je 86krát je povinnost. Jo. Takže bohužel teda. Jako. A navíc mrzí mě, poslouchejte, celá tahle ta záležitost
má odvrátit pozornost občanů od zdražování, podívejte se, nafta, benzín, běžte do obchodu, jo. Takže to, co přidali důchodcům, tak důchodci, elektrika, že jo, plyn a já ne, všechno tohleto. Takže to, co přidali důchodcům, tak to jako kdyby jim nedali nic, protože jim se líp žít nebude, protože to z nich zase touhletou cestou vytahají. V domácnosti, že jo, budou platit o tisíce korun víc jenom za provoz domácnosti. Takže zase se budeme propadat někam. A oni tady na nás pořád dělají bůvu, jo, a vykládají nám, jak je potřeba toho estebáka a další prostě zlikvidovat, protože to prostě je naprosto nemorální, aby takový člověk tam seděl. A zrovna někteří z nich jsou ti praví, kteří můžou mluvit o morálce. Ano, jo? Ano. Víte, takže v tomto smyslu... Pardon. No prosím. Já jsem chtěl jenom říct, že já nejsem nadšen z toho, že máme premiéra takového, jakého máme. Já nejsem jeho příznivec. Ale na druhou stranu mě vadí, že tyto kruhy, hlavně mám na mysli teďka ten takzvaný, jak si oni sami říkají, demokratický blok, takže ty chtějí v podstatě změnit řádně zvolené zastupitele občanů. Protože oni chtějí svrhnout tuto vládu a udělat jakýsi puč a obávám se, že už se klepou na to, aby to znova převzali páni Fialové z ODSky nebo pan Kalousek a pan Bělobrádek a podobní. A to mě vadí na tom, že se tady záměrně chtějí popírat volby. Nevidíte to taky tak, pane generále? No, jistě, samozřejmě, to je prostě katastrofa. Oni si sice říkají demokratický blok, ale žádný demokrati to nejsou, protože demokraticky smýšlející člověk řekne, hergot, tak tohodle člověka, no, to je to možný, že tam vůbec je, ale vyhrál a přesto nejede vlak. Přesně tak. Demokraticky smýšlející člověk prostě uzná vítěze a řekne, tak, no, dobře, tak teď nám to nevyšlo, tak to za 4 nebo za 5 let zkusíme znova. Přesně. Ale tohle to, co dělají, jo, to je přeci hnus. To já když je vidím v té televizi, jak jsou tam narovnaný, jo, takhle jak figurky vedle sebe, jo, a všichni unizono a Babiš, a když si vzpomenete, není to tak dávno, nemají a neměli vůbec žádný program, který by stál za to aspoň to otevřít. Jo? Ano. Přečíst si to. Mají jenom antibabiš a furt a babiš a babiš. Sněmovna nic nedělá, než celý hodiny se tam dohadujou o tom, jestli babiš, jo, nebo ne. Přitom je tady takovej nepořádek. Tolik zákonů zbytečných, tolik nařízení, směrnic, regulací, co by se dalo prostě zlikvidovat. Ne, oni budou sedět a ještě si k tomu dají 9%. Jo? No tak to normální člověk prostě tohle to nemůže spolknout vůbec. Ano, já bych ještě připomenul, k tomu se vrátíme, pane generále, ale ještě k tomu načasování. Víte, pojďme trošičku zpátky v čase. Když byl tehdejší premiér Petr Nečas v Rusku, v Moskvě a jednal o tendru na dostavbu Temelína, tak se mu líbily plány a offset, to je ten nadstandardní program, toho rusko-českého konzorcia. A on to chtěl vehementně dostat Westinghouse, protože byl před krachem. Nakonec taky zkrachoval. A teď nedávno jsem se dočetl, že premiér Babiš prohlásil, že teďka, prosím vás i posluchače, mě nebrali za slovo, ale že myslím, že v roce 2022 nebo 2024 končí Dukovany a je potřeba je opravit. A protože Dukovany jsou velmi bezpečná jaderná elektrárna, s ruskou, tedy ono ještě sovětskou
technikou, tak premiér Babiš prohlásil, že by bylo naprosto logické, aby tu renovaci udělali opět ruské firmy. A podívejte se, hned na to začal ta kauza jeho syna, hned na to sem přijel americký ministr energetiky. Co asi tady dělá? Nezdá se vám to všechno tak jako přesně načasované po tom, co premiér Babiš prohlásil, že by to radši dal Rusům než Westinghouse americkému? Vidíte, to jsme u jádra pudla. Všechno za vším, jak říkalo se dřív, šeršela fan a dneska je to šeršela money. Ano, ano, ano. A podívejte, tady ty příklady už máme. My jsme přeci zachraňovali, nevím, to byl Boeing, že jo, kdysi dávno, ve druhé polovině 90. let, který koupil aerovodochody za jednu korunu symbolickou, že my jsme si od nich koupili 72 letounů L-159, z nich více jak polovina byla v garážích, nebo v hangárech, protože jsme pro ně neměli uplatnění a jenom jejich roční údržba stála několik desítek milionů korun. Ano. A ani nevzlítli. Ano, vím. Jo. Takže pořád tyhle to se všechno řetězí, jo, prostě a tak dále. Já jsem byl, když už jsme zmínili ty volby, že jo, tak jako mě napadali, že jsem rusofob a já nevím, co všechno, ale já zase na druhou stranu říkám, jako a mluvilo se, že nás okupovali, no, a tak dále a tak podobně. Matení pojmu okupace a invaze je zcela odlišný pojem. Oni provedli invazi na naše území, protože kdyby bývali provedli okupaci, tak nahradili naše státní orgány svými orgány, tak jako to udělali Němci, kteří nás zabrali a druhý den už tady byly jejich úřady, že jo? Ano, úředníci, ano, ano. Kteří ty úřady přebrali. Jo. Tak jako já rozumíte, a kdo mě dneska nakonec to dopadne, tak když se podívejte na ten Západ, ten je schnilej, ten prostě, co nám dneska přináší? Nějaký mýtu, sexual harassment, blbosti na entou, když se to tak veme kolem a dokola, prostě, jo. A na druhé straně, že jo, mají vždyť oni by ve své podstatě nás svým způsobem podrželi. Protože jestli my se přidáme, tak jako my furt musíme být někde v nějakým jádru, jo? Buď ve tvrdém jádru z Evropské unie, proto jsme podepsali ten fiskální pakt, že jo? Aby náhodou o nás neříkali, že jo? Na tu jsme kejvli, aby jsme se nestali zemí druhé kategorie, tak jsme koukali a rychle jsme mazali do Afganistánu, jo? A výsledky jsou jaký? Jaký jsou výsledky pro nás? Co nám to přináší? Udělali z nás montovnu, všechno tady vyrabovali a na druhé straně nás to stálo obrovský finanční prostředky a 14 mrtvých a spoustu zraněných vojáků, kteří tam působí v zemi, která je 8 století za náma. Tak jako co kdo chce tady furt vykládat, proč nás dělají blbce? Ať už to Hergot řeknou jednou na rovinu, že prostě to mě to hlava nabere. A aby někdo si hrál na elitu, přičemž je to pouhý první, druhý nebo třetí kandidát na kandidátce a dostal se do Senátu nebo dostal se do sněmovny, tím, že je na kandidáce, prostě nemůže nikomu vykládat, že on má patent na rozum. On je jenom produkt stranické kandidátky. A toť vše,
A kdyby se podle toho chovali, tak jsme dneska daleko úplně někde jinde. To je na hodiny. Je. Já se vrátím ještě k tomu, co jsi tady říkal, že nám neustále všechno zdražují a že se sami si zvedli platy o 9%. Víte, já jsem měl dneska velmi dlouhý hovor, než začala schůze sněmovny s Tomem Okamurou, kde jsem mu v podstatě vyčítal, že se postavil do jedné řady s těmi zločinci z toho debilizačního bloku. A on mi to vysvětloval, budu se o tom bavit zítra s poslancem SPD, nicméně jeho návrh SPD, aby byly zmrazeny příjmy poslanců do konce tohoto volebního období, pane generále, smetly všechny strany. To znamená, že i strany, které si říkají levicové a které už vůbec a dávno nejsou levicové, tedy mám na mysli sociální demokracii a tu především a KSČM. Takže můžete nějak, nebo řekněte vlastní názor na to, proč ty strany, všechny, ale i ty levicové strany, které by měly myslet spíš na lidi, než na sebe, na svoje prebendy, tak proč to nepodpořili? Co si o tom myslíte? Pak se vrátím k těm 9%. Přece se tam nebudu válet za 76 tisíc, když můžu mít 100. A o to tam jde. A druhá věc je ta, že když jsem měl takový hovor s jedním pánem a ten mi říká, víte co, dneska strany jsou přežitek. Jsou přežitek z jednoho jednoduchého prostého důvodu, protože dneska jsou informační technologie, že jo, máte internet, máte Facebook, máte Twitter, máte já nevím co všechno. Takže lidi se vlastně jak si dozvídají věci z tohohle toho, když to dřív, já nevím, počátkem nebo koncem 19. a ještě do 80. let minulého století vlastně nic jiného jim nezbývalo. Pokud chtěli nějaké informace, pokud chtěli se zúčastňovat dění a tak dále, museli na stranické schůze. A to byla strana taková či maková. Dneska vemte si to, že strana, která má, já nevím, ubývající procento členů, hovoříme o desítkách tisíc, tak mává s 10 miliony, protože 10 milionů si to nechá líbit. Jo. A přitom je to, jaká je jejich přidaná hodnota k tomu všemu tady? Vždycky v červených číslech. V poslední době, za posledních 10 let, jenom a jenom červený čísla. Jo? Vemte si těch afér, co bylo. Vemte si, co všechno, a to je jenom vrchol ledovce. A k tomu případ Babiše. Jo? Prostě to je všechno uměle rozdejchaný. Proč to trvá policii tak strašně dlouho? Když v tom není zainteresovaných, já nevím, řetězec lidí, minimálně 50, 100, kteří se podíleli na tom zločinu. Jo. A víte, co vám ještě řeknu? Takový pan poslanec Bartoš, tvrdý ultralevičák, tak jeho přítomnost parlamentu nikomu nevadí. Ano, ano. A jeho kamarádičkům, jo? Nebo a ty jeho spolustraníci, nebo já nevím, spoluposlanci. To nikomu nevadí. Všichni prostě to, oni nás tady terorizujou ve své podstatě svejma prostě vejšplechtama o různých těch věcech, a těm, kteří se tomu brání, tak je nazývají fašisty, xenofoby a já nevím čím vším. Víč, oni jsou horší. Měli by, ještě, že to je jenom přes ten Facebook a to,
Měli by někdo řekl do očí, že jsem fašista, tak mu dám pěstí takovou, že stráví život v Kotrmelcích, protože já vám řeknu příklad, já jsem byl jako mladý kluk v Terezíně. Prošel jsem to tam, byl jsem v tom muzeu a když jsem vyšel ven, tak mi bylo zle. A říkal jsem si, ty, no to muselo být něco strašného. Pak jsem ještě měl možnost navštívit Osvětim, jo. A mě bude říkat někdo, že jsem fašista. Tyhle ty vyhulený hlavy, který neumějí nic jiného, jenom sednout a dát trávu. A ještě, a teď se na to podívejte, co se projednává v parlamentu. Co jsou zásadní otázky, bez kterých tahle ta republika nemůže existovat. Ano. Povolíme měkký drogy. Ano. Muž a není už žádnej svazek muž a žena, je to svazek dvou lidí, jo, a tak dále a tak podobně. No nezlobte se na mě, to teda, to skutečně, to jsou věci, které je potřeba urychleně vyřešit, protože jak si dám trávu, tak mám hned růžový pohled na svět a nic mi nechybí. Nepotřebuju jíst, nepotřebuju spát, stačí, že vyhulím denně 5 jointů a jsem úplně spokojený. Ale oni nezlobte se na mě, ale co tohle to je? Kde to jsme vlastně? My už kolikrát s manželkou říkáme, co tady ještě děláme? Prostě mi tato doba je pro nás naprosto, a to jsme oba vysokoškolsky vzdělaný lidi, je naprosto nepřátelská a prostě člověk tomu všemu přestává rozumět a říká si, ta mladá generace, no to je hotová katastrofa. Oni se tady bijou za nějaký věci a teď až my, takový těch, co jsme přes těch 60, jo, až zavřeme oči, tak oni to tady budou řešit. Já jsem jenom hrozně zvědavej, jak se jim to bude líbit, až jim tady budou dupat potom a budou jim nařizovat, že pětkrát denně budou něco dělat a běda, když ne. Jo. Já jenom hrozně by mě zajímalo, jak se budou tvářit na to, až tyhle ty pochodující z té Prague pryde tam nebudou házet ze 7. patra rovnou na beton. Jo. Protože všichni, když Krista pána. V přírodě je jenom několik málo živočichů zovoucích se hermafroditi, který jsou schopni se rozmnožovat sami, že jo? Mezi ně patří třeba i žížala. Ano. A to máme se jako vrátit zpátky podle Darwinovy k žížalám. Že bychom se vrátili zpátky k žížale. Ano. Víte? Ono to tak, nezlobte se na mě, ale ono to tak vypadá. No je to tak. Rozumějte, Bible zná dva. Adam a Eva. Eva a Adam, aby se feministky nerozčílili. Jo. Nic jiného. Když se podíváte třeba na ten slavný film kreslený Stvoření světa, tak tam pochodují všechny zvířata v páru. Ano, ano. Samec, no? Samice, ano. Samec, samice. Ano. A co tohleto jako má znamenat? Já tomu nerozumím. Já už bych konečně byl rád, kdyby někdo vylez z té televizi a vysvětlil mi, že jsem padnej, jo, protože dneska, kdo není příslušníkem 4%, tak jako kdyby nebyl, jo, no tak ať mi to někdo vysvětlí už konečně. Je to velice jednoduchý, pane generále. Všechno se dělá proto, aby se rodilo co nejmíň bílých dětí. Aby ta bílá rasa, která se umí o sebe postarat, která, vemte si jenom počet držitelů Nobelových cen a vynálezů, tak naprostou drtivou většinu tvoří vědci bílé rasy. A to není žádný rasismus, to je konstatování faktu. Podívejte se a na to, jestli tam je nějaký Arab.
Jsou tam občas vědci černé pleti, většinou ze Spojených států, kteří se asimilovali, ale podívejme se na statistiky ve Spojených státech trestných činů. Třeba v amerických věznicích je 94% černochů. Base. Ano, ve věznicích base. Podívejte se do našich věznic, nemusíte jezdit ani tisíce kilometrů do Ameriky, podívejte se do našich věznic. Ano. To je taky úplně to stejný, jako ano. To je prostě to, ale víte, jako mě v souvislosti s tím, co jste říkal, napadá, jak prostě tady někteří, kteří mají ještě všech pět pohromadě, říkají, že je potřeba prostě to zhnědnutí rasy, zblbnutí, jo, aby přestali chodit do škol, protože vzdělaný člověk je potenciální nepřítel těchto těch zhovadilostí a ještě navíc si dovolí samostatně uvažovat a přemýšlet o problému, jo, a pak dělá potíže. Takže když tyhle ty zblbounovatíme, tak je to dobrý, že jo. Takže vlastně jakoby dneska, když se na to podívám, tak se někde vytváří jakási vrstva bílejch lidí, kteří řídí svět, protože se říká, že několik rodin jako řídí celý tenhle ten svět. Tak teda nevím, ale v genetice je, že příbuzenská plemeně 2 většinou končí těžkým debilismem, jo. Takže jako s čím si to zahrávají? Nebo si tady budou někde uchovávat jakýsi prostě jedince, který si potom vytáhnou, aby oživili chov? Ano, ano. To je ona zlatá miliarda. Jinak tahle ta beztvará masa prostě, jenomže víte co? Oni si neuvědomujou podle mýho názoru to obrovský nebezpečí, ta masa. Když ji nedáte nažrat, když jí bude zima, když nebudou mít co na sebe, protože, jo, co by to bylo, tak se na ně vrhnou a zežerou je. A můžou být skovaný 3 kilometry pod zemí. Jednou stejně musí vylíst. Pane generále, oni to mají dobře propočítané. Ona se ta beztvará hnědá, černo hnědá masa, když nebude mít co do úst, tak se nakonec začne vybíjet mezi sebou. A s tím je počítáno. Podívejte se, my se tady Evropa, západní Evropa se vrací, protože podléhá tomu vlivu těch přišedších, říká se tomu uprchlíci, ale jsou to normální migranti. A oni zamrzli před 14 stoletími. Oni tvrdí, protože Korán je neměný, takže oni se řídí tím, co tehdy napsal před 14 stoletími, napsal Mohamed. V roce 600, já nevím, kdy no, to bylo, našeho letopočtu, no. To vyšlo, že jo? Tak je to 14. Jsou nějaký, ale je rozdíl v jejich letopočtu, a v našem. Ne, já to počítám na náš. 8 století je mezi náma. Není. Jestliže to bylo v 7. století, tak dneska máme 21. No tak je to 7. století, dobře. Je to tak, ano, máte pravdu. Oni v tom žijou a už od té doby tam vznikly dva hlavní proudy, které se nenávidí, šítové a sunité, mydlejí mezi sebou a tam jsou ještě třetí, ty jsou sice v menšině a ty se mydlejí s obouma. Takže oni s tím počítají, že až by zlikvidovali tu evropskou bílou rasu, takže by rozmíchali mezi těmito lidmi nevraživost a oni, protože nic jiného neumějí, než se zabíjet a než válčit, takže by se vybili nakonec mezi sebou. Takhle to aspoň popisoval pan Kalergi. A tím to se vidíte, a teď jsme u toho, a protože to jde pomalu, protože to se musí ještě, že jo, prostě než ta ženská máte 9 měsíců je v jiném stavu, že jo, a pak nějak 18 let, než prostě ten organ padne prostě použitelný
něčemu, takže to je 19 let, to jde Hergot Sakramenský pomalu. Ano. No tak je potřeba rozpoutat válku s Ruskem, ano, aby začaly lítat atomovky a ono se to vyřeší hned, že jo? No, ano. Bude. No, ano. Co? A to je Maria, to se, chuj, mě se z toho dělá úplně na zvracení. A to je právě druhý okruh, protože když jste voják, generál, tak tom jste v podstatě odborník. Víte, já mám strach a se mnou spousta lidí, kteří mají zdravý selský rozum, že to neustálé provokování ruského medvěda nemusí trvat do nekonečna. Zatím Vladimír Putin projevuje ohromnou státnickou moudrost, ale říkám, jednou ta kapka přeteče. Prosím vás, pane generále, to existuje v těch vojenských, jak se tomu říkají, vojenské hry, možnost, že kdyby vypukla jaderná válka, takže by to mohlo někde nějaký ostrůvek lidí přežít. Nemyslím jenom ti, kteří by byli 3 kilometry pod zemí, ti největší pracháči. Ti by stejně se tam potom navzájem pozabíjeli díky ponorkové nemoci. Ale víte, mně jde o to myšlení těch lidí v tom Pentagonu. Oni musí si být vědomi toho, že jestliže napadnou Rusko, a nebo teďka už i Čínu, vyhrožují i Číně, oba dva jsou to, obě dvě země jsou jaderné velmoci, takže oni se budou bránit i těmi jadernými zbraněmi. Tak vysvětlete mi myšlení těch lidí, kteří to chtějí pořád rozpoutat. No, to jsou lidi, kteří vůbec nepřemýšlejí o budoucnosti. Oni teďka chtějí prostě, oni straší, oni vyhrožujou, ale že ještě k ničemu nedošlo, to bych popíral, to, co jsem před chvíli řekl. Já mám takový neblahý dojem, že i při své tuposti si strašně moc dobře uvědomujou, že jakmile to vzlítne vzduchu, tak nebude ani vítěze, ani poraženého a živí budou závidět mrtvým. Protože jestliže jsou takový obrovský zásoby jaderných, nebo počty jaderných zbraní na jedné i na druhé straně, no tak potom, sorry, to jako to. A jak jsme se bavili posledně, na to si vzpomínám, a jak jste říkal o tom čínským prezidentovi, že když teda jako to, tak my máme namířený na tu vaši, na ten váš Yellowstoneský národní park, tak my vám to tam hodíme a bude po ptákách. Ano. Jenom si vemte ty katastrofické scénáře, co by se stalo, kdyby tenhle ten supervulkán vybuchnul sám od sebe, že by vlastně nastala jaderná zima. Ano, ano, nastala by tady jaderná nebo zima. Podobný ten je přeci tady někde u Neapole v Itálii. Ano, v Neapolském zálivu tam je taky podobný podmorský vulkán, takhle veliký, ten megavulkán, ano. Takže jako prostě buď si, jsou dvě možnosti. Buď se pozabíjíme sami tím, že na sebe hodíme tyhle ty prostě vymoženosti moderní doby, anebo si to ta příroda už se na to nemůže koukat a spraví si to s náma sama. No, já bych se... Ale jako důsledky jedné i druhé možnosti budou naprosto totožné. Živí budou závidět mrtvým. Ano, protože takže... čím tady budete topit? Za chvíli to všechno, to, co tady mám, tak to spálím, voda nebude, nic nebude, jo, protože to všechno bude zamrzlý, jo, hotovo, konec. Je to tak, oni říkají, že při samotném výbuchu tam jsou dvě ty kaldery na tom Yellowstoneu, takže by pravděpodobně, vědci to říkají, kteří to zkoumají 30 let, že by pravděpodobně přežilo mezi 30 až 50 tisíci lidmi na země kouli, kteří by, protože to přirovnávají k
vyhnutí dinosaurů, jak spad asteroid do toho Mexického zálivu. Tak bychom dopadli my tady, já to radši ani nemyslím. Ale právě oni dělají všechno pro to, aby tu zemi zničili, a to se mi nelíbí. Opravdu se mi to nelíbí. A teď si vemte, že my máme politiky, kteří toto podporují. Paní Langšádlová z TOP 09, ta prohlásila, že by na Rusko ho neraději pustila atomovou bombu, protože se vměšuje do občanské války mezi Ukrajinou a Luhanskem a Doněckem. No tak co si o takové političce myslet? Že je nemocná. A že by docent Chocholoušek měl asi dobrou si pacientku na pozorování, protože tohle může říct, tohleto, dovedete si představit, že tohle řekne ženská. Má ona vůbec děti? Já nevím. No, taky ne, je mi to celkem jedno. Ale prosím vás, tohle řekne ženská, to snad ani nemůže být pravda. Ale ona nebyla jediná. Vemte si, že totéž prohlásila největší kandidátka na prezidenta nebo prezidentku Ukrajiny Julie Tymošenková, která taky prohlásila jednou, že kdyby ona byla v čele státu, takže už tam pošle atomovou bombu. A totéž prohlásila premiérka Velké Británie Theresa May. Tak byly to všechno, to jsou ženský. No, ale ne, aby mě nežalovala ani jedna, ani druhá, třetí. Prostě řekl bych, já bych to řekl po česku, ale a nech si posluchači udělají obrázek sami, ale tak vidíte to. Před chvíli jsem o tom mluvil. To není člověk na úrovni, který zaujímá místo v poslanecké sněmovně. Říkám znova, že je to produkt stranické kandidátky a podle toho se taky řídí jeho inteligenční kvocient je daný výškou postu na stranické kandidáce. Ano, je to tak, protože mě nejvíc, bylo to v minulém volebním období, tak mě nejvíce pobavila další poslankyně, tehdejší, teď už tam není, TOP 09, která se dostala na druhé místo kandidátky, předtím vůbec politiku nedělala, ale byla to učitelka, takže ty se vždycky dobře volí, protože je hodně lidí zná. A za 14 dní po zvolení do poslanecké sněmovny prohlásila, my politici. Za 14 dní se z učitelky stala politička. Tak co byste takovým lidem řekl? To je... Říkám, no, produkt stranické kandidátky. Nikoho tím neurážím, nikomu ne to. Prostě je to produkt. Jo? A jako takový produkt se chová. No. Když půjdu tamhle do elektry, že jo, tak si chci koupit produkt firmy, že jo, třeba Philips, neboli televizi značky Philips. Protože se líbí a má to takovýhle funkce a takovýhle ovladače a umí to tohle a tamhle to. No, tak vidíte to. No, co k tomu chci říct? No. Ano. Jenomže tohle to neumí, to nemá ani základní funkce lidského pojímání světa. Teď se, pane generále, dostáváme k další zajímavému bloku otázek. Vy jste kandidoval do Senátu. Můžete nám přiblížit, jak se k vám chovali lidé, jak jste dělal tu kampaň a vůbec vaše zkušenosti s tou kandidaturou do Senátu? No, abych pravdu řekl, tak moje zkušenosti jsou černočerné, protože
Očekával jsem možná celá naivně, že lidi naši spolu, nebo spoluobčané, že budou být rozum a že konečně prostě nějakým způsobem se budou snažit některé věci napravit, ale bohužel. Když jsem potom seděl nakonec na tom volebním štábu a teď jsem viděl v okrese Chrudim a Havlíčkův Brod, jo, tam je část Havlíčkova, jako okresu Havlíčkův Brod a Chrudimský okres, nevím, co to je za patvar, ale tak to je jedno. Asi to tak má být, nebo tak to vymysleli, tak to tak je, nadržej se toho. Jo, tak teď koukám. Člověk, který tadyhle utratil 500 milionů za něco, co prostě pro nás nemá žádnou vypovídací hodnotu. Člověk, který leze tadyhle za hranice a prostě dělá věci, které jsou naprosto v rozporu s tím naším národním vědomím. No. A on najednou tam vylítne, on je tam na prvním místě a dlouhou dobu se drží na prvním místě. No. No tak jsem si říkal, tak vážení přátelé, tak to už teda, to skutečně, to nemá chybu. No. Ale víte, čím, já si myslím, že to bylo tím, no, on si tam pozval paní Kubišovou, že jo, na náměstí tam, nebo někde nějaký kulturáku tam koncertovali v Chrudimi, objížděl domovy důchodců, jo, a v kostelech se kázalo, jo, tak se tomu nedivím. Já kdyby, rozumíte, já jsem si třeba, dvakrát jsem byl na besedě, jednou tam bylo, to jedna beseda byla v Havlíčkovém Brodě, to tam přišlo, já nevím, asi 30, nebo možná ani 30-40 lidí, bylo to velice zajímavé. A pak jsem byl v Chrudimi na besedě a tam asi bylo 8 lidí, tak to bylo moc. Takže lidi to vůbec nezajímá. Lidi to vůbec nezajímá. Vůbec je jim úplně absolutně jedno, jestli by někdo za ně kopal nebo nekopal. Jdou do hospody a držkou, hele, ten starosta, ty vole, on je tamhle, on je v zastupitelstvu, on je tamhle. Jo, a podívej se, jaký ber, ten musí brát prachy, jo, a pak přijdou volby. A jo, nic. Oni mu to, a hoděj mu to znova. Ano. Je to prostě tý, je to tak. To je něco naprosto neuvěřitelného. Takže já jsem prostě pojal tu svoji kampaň, že byly auta, byly billboardy na takových těch exponovaných místech a tak dále. Já jsem prostě, a ještě navíc, jako protože jsem byl s podporou SPD, jo, vy jste slyšeli, co jsem dostal men. Ano. Po mně. A už vůbec tohleto, já říkám, taková mladá holka, ne, má na ruce mimino, já nevím, 3měsíční nebo kolik tomu bylo, tak se na mě podíval a říká, vy špinavci, jděte pryč, odsud s tím. Já říkám, drahoušku, hrajete v budoucnost tohoto vašeho cvrčka. Ano. Já se s váma nebo bavím, jděte tady. Co má smysl se s takovouhle nánou pitomou, která si nevidí ani přes boudu kočárku, bavit. To prostě není. Jo, pak tam zastaví auto, tam taková potetonovaná, propíchaný tváře, jo, a prostě vypadala jak když utekla, já nevím, odkáď, jo, tak mi prostě nadávala. Já říkám, vrať se do bažin. No, protože co jako na to? Na Facebooku, využíval jsem hodně Facebook. Já jsem viděl, ano. Fašista, xenofob a jo, ještě mě nazval pancem pravostudou Kolína, jo, že jsem tady a když jsem byl na Voslavách dne veteránů 11. teďka tam,
tak tam Semper chyběl, jeho kidy, jo. Hmm. A prostě, rozumíte, tyhle ty lidi, takovýhle lidi nám dneska prostě diktujou, co je správný, co není správný, jak někdo může říkat, že toto je pravda a mít patent na rozum, že prostě toto je pravda, co je vlevo, není pravda, co je vpravo, možná by mohla být. No. Ale víte, tyhle ty strážci pravdy, ty už mě taky tak... Lezou na nervy. To není možný prostě. Co? Jak člověk, který naprosto bez vzdělání v oboru, ale to je přesně ono. Naše školství, zvláště pak vysoké školství, se totálně zvrhlo. Máte pravdu. Protože potřebují studenty, tak tradiční obory se potlačily, všichni studují politologii. Když se podívejte, kolik máme politologů, jenom v té televizi, to člověk nestačí zírat, jo, kolik jich je. Ano, ano. Ale jako, prostě to je hrůza a teďka oni tam melou případ Babišo a furt to převracej z jedné strany na druhou. Přitom řešení je zcela úplně jednoduché. Ať už krucinál policie položí na stůl papír a řekne, pan premiér je vinen, protože ukrad 50 milionů. Basta. No, a nebo je nevinen, protože je neukrad. A držte všichni zobáky už konečně. Já ale, pane generále, nechápu, proč zaprvé to Čapí hnízdo vytáhl ještě Sobotka a na popud Chovance, ministra vnitra tehdejšího. A já nechápu, co na tom tak dlouho trvá. Nechápu... Já vám řeknu, chudák Altner už je po smrti. Ano, no. Ano. Ale má dědice. Teď se na to podívejte prostě z pohledu prostého občana. Tak, já dlužím 800 korun za to, že jsem jel na černo, hoděj nám, nechaj to pěkně vyhnít, já nevím, 5 let, až je z toho 50 tisíc. Ano. A pošlou na mě exekuci. Ano. A ty to ze mě vymlátěj. Když to dají nějakým těm bouchačům, tak dvakrát, třikrát dostanu do držky a pak si půjdu půjčit, abych měl svatý pokoj, takže to zaplatím. Jo? Ano. Oni dlužej peníze a oni vlastně soud rozhodné, já s tím mám taky svoje osobní zkušenosti. Soud rozhodne, že to mají do tehdy a tehdy zaplatit a oni řeknou, že ne. A nic. Já mám rozsudek a tam soud nařizuje, že do 3 dnů zaplatí. Jo? Ano. Dlužnou část. Nic. Soud to ani nezajímá, jestli hlavně, že ze mě vytáh 4%, samozřejmě, že i z těch vytáh nějaký procenta a tím jeho úloha skončila. Ne, to přeci takovýto lidi si dělají normálně z těch soudů vrtuly, takže na co je tady máme? Koho chránějí? Mě? Anebo ty lotry? Já bych řekl, že právě ty lotry. Jo, protože máte naprostou pravdu. Soud vynese rozsudek, a ten rozsudek je právoplatný a ten viník, respektive dlužník, se zkrátka nevozve a ten soud už nevydá příkaz, aby ho ta policie zatkla a dala ho do vazby, do vězení. Jdu za právníkem a říkám, hlejte se, mě už to tak leze na nervy. Já půjdu a podám trestní oznámení za prostě, jak se říká, za nerespektování soudního rozhodnutí, nebo tak nějak je to. Ano. Říká, přijdete s tím na policii. Ty se vám vysmějou. Vemte si Charlesa Dickense. Dlužil? Ano. A celá rodina seděla v base. Ano, ve vězení pro dlužníky. Tak, ano. Já bych teďka, protože i ten, že jo, prostě protože nakládají s majetkem a už s ním nakládali v době, kdy věděli, že prostě takový dluh je, takže jako se zbavovali majetku, takže vy musíte znovu k tomu soudu a podat žalobu na to.
aby zneplatnil veškeré přesuny majetku v době, kdy vám ten člověk dlužil. Já, no, to je něco nepředstavitelného. Ano, je. A my se tady budeme bavit o tom, jestli ten nebo onen, prostě jestli Babiš ukradl 50 nebo neukradl, tady ukradli stovky miliard a nic se neděje. Jo? A jeho budou tahat za fusekli, za blbejch. Nezlobte se na mě, že to takhle říká. Ale já je vím, to že tak. Je spoustu to lidí tak. Je to naprosto nepředstavitelná částka. Ale za blbejch 50 milionů. A když si to vemete, je, já nevím, na kolikátým místě je s tím v tom Forbes magazínu, že jo? Nebo Forbes magazínu, tak stojí mu nějakých pitových 50 milionů za to, aby si vytvářel prostě budoucí problém. A zlobte se na mě, to je všechno na hlavu postavený. Ať policie konečně už položí obžalobu na stůl, předá to státnímu zástupci a státní zástupce, ať koná, ať je soudní jednání, a u toho soudu, ať řeknou, ano, pan Babiš ukradl. Jo? Spronevěřil, nebo já nevím, co to je. Prostě to je úplně jedno názvosloví. Prostě 50 milionů podle nich je fuč. Je to hrozný. Hrozný fakt. Já úplně... Víte, chce se mi zvracet, když... Podívejte se na televizi. Ne, já se na ní nedívám. Vraždy, bouračky, prostě znásilnění, jo, a kdesi, cosi, ale pořádnou informaci se z těch zpráv nedozvíte. No, protože televize, veřejnoprávní televize už dávno není objektivní, ale je to čistě propagandistický nástroj určité skupiny lidí a já bych řekl, že jsou to lidi soustředění kolem Demokratického bloku. A podívejte se, kolik z nich tam má prostor. To aspoň čtu na internetu, protože znova říkám, já se na televizi nekoukám, ani nemám čas, já sedím ve studiu vždycky večer, když jsou zprávy. Takže to nekoukám, ale ty informace sbírám právě po těch internetech různých. Nebo po tom internetu. Já jsem byl teďka nedávno v tom pořadu, máte slovo. A na začátku prostě jsem si říkal, no tak chlapče, když už jsi tady, tak jsem začal. Ano. A pak jsem položil té protistraně politického spektra otázku a on začal mlet a mě vám to najednou tam přestalo bavit a říkal jsem si, co tady děláš, proč se vždycky necháš namontovat do takovýhle kraviny? Vždyť je to úplně hrozný. Zbytečná hodina, prostě nic se tady nevyřeší. Buď ten je hvězda, nebo tamten je hvězda. Jo. A v ten moment mě vám to tak... Prostě přestalo mě to bavit. Jo. Koukal jsem, furt jsem koukal tam na tu časomíru, Už aby byl konec. Protože to je taková ztráta času. Jedu tam hodinu a půl vlakem, zpátky další, to jsou 3 hodiny, tam hodiny, než se tam dostanu, že jo, a tak dále, tak já s tím ztratím 6 hodin. Jo. Života. Úplně zbytečně. Protože nakonec pak se člověk otočí a vidí tam v publiku tu matku toho vojáka zemřelýho, on teda nepad, protože měl těžký zranění, že jezdil na vozejku a skolila ho až rakovina, ale nicméně prostě nemůžete přetvářit toho člověka, který věří tomu, že to nebylo zbytečný, začít tam prostě sáhodlouze řvát a prostě vyskakovat a říkat taková kravina. Jo, prostě to není možný, ne? Už to stáhněte domů, protože jste tam zcela zbyteční a teď, jo, rozumíte, no. Ano. Tak si pomožte, že jo. Víte, já jsem byl dvakrát pozván do pořadu paní Jilkové a dvakrát jsem to odmítl
A to z jednoho prostého důvodu. Přesně to, co jste říkal vy. A ten druhý důvod, a řekl bych, že hlavní je, že já nesnáším, když se skáče do řeči. Já neskáču do řeči a nesnáším, když někdo skáče do řeči mě. Takže paní Jilková no, to dělá. No tak to promiňte, já jsem vám zrovna teď to dělám. Ne, to je něco jiného, to není takové. Ale paní Jilková nenechá domluvit jednu jedinou větu souvisle, pokud ten člověk nehovoří v těch intencích, který si ona přeje. Tak jsem si říkal, co bych tam dělal, že jo? Ale ona o této tý problematice nemá ani, o tom nemá ani páru. Nemá. Já jsem byl u začátku, já jsem byl u průběhu, já když jsem velel společným silám, tak jsme neměli jediný případ toho, protože jsme po nich šlapali, dupali a chtěli jsme, aby prostě nedošlo k té rutině. Jo? Velitele jsme na to upozorňovali, protože jakmile rutina mrtvola, hotovo, prostě to je prostě je to válka, je to prostě vysloveně nepřátelský prostředí, jo? A já už dneska tak, jak jsem ze začátku jsem říkal, poslouchejte, nechoďme tam. Je tam průměrná nadmořská výška 2500 metrů. Angličani si tam vylámali zuby. Sověti tam byli 10 let, vylámali si tam zuby a nakonec se to vlastně stálo rozpad Sovětského svazu. V konečném důsledku ten syndrom toho Afganistánu prostě přispěl mohutným způsobem k rozpadu. Ano, taky. A z jakého důvodu my tam polezeme? A já tam chci vidět zapíchlou českou vlajku. A bylo to. Že z plezíru něčího prostě 14... Víme, kdo tam tu vlajku chtěl, samozřejmě. Pane generále, blíží se nám 20. hodina. Já bych úplně velice krátkou otázku a krátkou odpověď. Vrátím se k těm senátním volbám. Po těch zkušenostech, které jste měl, kdyby vás někdo oslovil, zdali byste nechtěli jít kandidovat například do Evropského parlamentu, tak jak byste se k tomu postavil? Jsou tam velké peníze? Jak říká jeden člověk, který ač nezná ani český jazyk pořádně, natož cizí řeč, tak bych chtěl jít kandidovat do Evropského parlamentu, protože jsou tam velké peníze. Jenže, rozumíte, Evropský parlament, co to je? To je naprosto instituce ničemu. Ano, je to tak. Oni nemají žádný rozhodovací pravomoci, oni můžou jenom doporučovat, co bych tam dělal. Já už jsem tam 3 roky byl v Belgii, mě už to stačilo, já to nepotřebuju. Takže žádná Belgie, žádný Brusel, žádná kandidatura. Já prostě abych ze sebe neudělal idiota. Momentálně jsem ve stavu, kdy po zkušenosti se senátníma volbama říkám dost. Ano. Ale že jo, budoucnost je budoucnost. O ty peníze nejde, jo? Tady nejde o ty peníze. Já to myslel ironicky. Někdo se tam postavit a říct, vážení, to myslíte vážně? A o to mi šlo i taky v těch senátních volbách. Já vím. Aby prostě jako senátor prostě si člověk mohl postavit a říct, pánové, to přeci nemůžete myslet vážně. I když bych byl sám, dejme tomu, ale aspoň bych si otevřel hubu. Takhle si sice otevřu, ale můžou mě za to, že jo. No tak pořád máme podle ústavy svobodu slova. Takže takhle. Pane generále, budeme si dát 15 minut přestávku, odpočinout si, pustíme tam nějakou muziku a ve 8:45 se zase ozvu, zůstaňte připojen a budeme si povídat dál a už tady máme
poměrně dost dotazů SMS-kami na vás, takže za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Já taky, takže zatím. Zatím je po přestávce a já volám pana generála Blaško. Slyšíme se, pane generále? Ano, jsem zde. Tak je, dobře, ještě jednou dobrý večer. Prosím vás, promiňte, jsem neurvalý člověk, skáču vám do řeči. Můžete mi říct, komu patří ten ženský hlas, který uvádí to internetové rádio? Teďka jsem myslel, teď co tam byl? Ano, ano, ano. To je naše kolegyně, Iveta Richtaříková. Má takový podobný hlas s jednou takovou paní, který jsem nedávno byl. Proto se vás na to ptám, samozřejmě. Ne, u paní Richtaříkovy jste nebyl. No, ty jsem nebyl, ale byl jsem u tý druhý a jak ten hlas mi ale připadá vědomí. Ano, nic, nestrácejme se. To bylo asi někde v nějakým jiným rádiu. Jenom taková připomínka. Od 19 hodin se koná na Václavském náměstí demonstrace proti vítězi voleb řádně zvolenému premiérovi Babišovi. A znova opakuji, nejsem příznivec premiéra Babiše. Tvrdím, že tato vláda je jedna z nejhorších vlád, kterou jsme tady měli. Nicméně, jak jsme se tady spolu dohodli, tak lidi, kteří vyznávají demokracii, tak respektují vítěze voleb. Ale tito lidé na tom Václaváku, jak vidět, o demokracii nemají ani ponětí a výsledky voleb nechtějí uznat ani rok po nich. Poslouchejte, je to přesně tak. Já jsem kdysi sloužil na Šumově. Za mého působení byla Šumava zadrátovaná. Byly tam nádherné lesy. Tam člověk, když měl tu možnost a šel za ty dráty, tak viděl panenskou přírodu, nádhernou prostě. V momentě, kdy se objevil hřezavý strom, hned šel dolů. Ano. Okamžitě prostě se přijímaly opatření. Já jsem tam dokonce jednou 6 neděl, měl jsem 300 vojáků pod svým velením a 6 neděl jsem tam s nima každý den jezdil za dráty a likvidoval se kůrovec. Ano. Dneska, když tam přijedu, já vám řeknu, to bych si kleknul a normálně bych brečel, když to tam vidím, že to je vlastně jak ty Krušní hory. Blahý paměti. Ano, pamatuju na ně. Tak, takhle to tady vypadá ze vším. To jsou přesně ti lidé, o kterých jste před chvíli mluvil. Ti, kteří se přivazovali ke stromům na Šumavě, ale už nám zapomněli všem sdělit, že za každou hodinu, kterou byli přivázaní u toho stromu, dostali 400 korun. Tak to jsem nevěděl, pane generále. Ale ani se tomu nedivím, protože vím o tom, kdo založil třeba Hnutí Duha, kdo založil Greenpeace a podobné instituce ekoteroristické. Byli to lidé, ti, o kterých jsme hovořili, kteří ovládají světové toky peněz a ty byly založeny tyto organizace právě proto, aby v tom světě roznášeli chaos a nesoulad. Takže věřím tomu, že byli placeni. Stejně tak, jako věřím tomu, že ti umělci v uvozovkách, kteří tam na tom Václaváku vystupují, takže to nedělají zadarmo, ale z něčích peněz. A já se domnívám, že to je tutově z peněz pana Soroše, že to platí Člověk v tísni, který má rozpočet 2,5 miliardy, jsem se dozvěděl, nebo 1,5 miliardy, abych nekecal, 1,5 miliardy ročně. A takže jsou tam z těchto peněz. A víte co, já si myslím, pane redaktore, že jednoduchá pomoc. U těch takzvaných politických neziskovek je potřeba, aby okamžitě stát z toho vycouval a přestal tyhle ty politické neziskovky platit. Samozřejmě neziskovka, která se zabývá pomoci, já nevím, dětem, starým lidem, nemocným a tak dále, samozřejmě, že jo, ale těmhle
ani orla, takhle bych jim jenom ohnul loket a jestli to, a když se podíváte potom, co do toho jejich účetnictví, tak 50% minimálně, ne-li víc, to je na jejich platu. Ano, je to tak. Je to tak. Máme tady první telefonát, já jenom připomenu, že můžete volat 731 720 756 je telefon. Paní Jirenko, dobrý večer. Dobrý večer, zdraví paní Irena, pane Kapale, moc vám taky děkuji za tohoto pana Baška Hinka. Klobouk dolů před váma smekám. Přesně jste říkal pravdu. A potom ještě by jsem chtěla říct, že tohle je všecko nachystáno schválně, aby byly nové volby a aby se mohlo tohle rozdat Němcům, sudeťákům, a ve školách se chválí Němce, obráceně se převrací historie. Já jsem sice psala pravdu vám jako na ten mobil, tak to nečtěte, protože já jsem tam udělala chybu klobou, místo klobou. To je jedno, paní Jirenko, povídejte. Já jsem udělala chybu a velice mluví krásně pravdu. Já se bojím o tento stát. Tahle vláda i Babiš, všichni, to je všecko jen pouhá hra, aby byly nové volby a mohlo se rozdat náš český stát Němcům a potom tady se nastane Istanbul, muslimy, neziskovka, takže ti všichni, co jsou ve vládě, jsou zrádci i s Babišem a jen jediný je SPD Okamura. To jsem jenom chtěla říct a moc pánovi děkuji za tyto slova. Máte je moc moudré a je vidět, že cítíte s národem. A moc vám děkuji a přeju krásné dny. Dobrou noc, ano? Dobrou noc. Děkuji vám a podobně, pane. Tak to byla paní Jirenka. Já byl první. Za hrůz. Ano. Podívejte se, podle mě předčasné volby s největší pravděpodobností nebudou, protože všech těch pět účastníků demokratického bloku by se možná nedostalo přes 5%. Určitě nebudou, protože to vypadá, že to ustojí a já věřím, že to ustojí. Tak tady nám píše pan Michal z Brna, hrozně dlouhou SMSku, pane Michale, nebudu ji číst celou, protože to je hrozně dlouhé a píšete o tom jenom, že zase tam jsou demonstranti na tom Václaváku a že jsou tam zaplacení demonstranti a vyhnaní školáci a tak dále a že drží pěsti Tomio Okamurovi a jeho variantě, aby nahradil ČSSD ve vládě. A pan Kraďousek, že už samozřejmě celé dění komentoval na svém Facebooku a podle jeho výblídku to vypadá, že si ještě dneska nestačil vyrovnat svou hladinku. Otázka na vás, pane generále. Věříte, že tohle všechno, co se na nás řítí, dopadne dobře a nakonec zvítězí ta pravda a láska, nebo nás ta havlérka převálcuje a semele v úřednické vládě poté prosadí Marrakeš, Istanbul a podobné zničující smlouvy a pakty? Já stále doufám a chci věřit variantě, že SPD nahradí ČSSD a pojede se vesele dál, že Okamura bude náš italský Salvini. Takže jaký je váš názor na tohleto? Ptá se posluchač Michal z Moravy. Asi pravděpodobně to tak nebude, protože v momentě, kdyby se k tomu schylovalo, tak frau Merkel zvedne telefon a bude to zase jinak. Jak se povídalo, když tam prostě se tahala ta ČSSD, prostě naprosto, pro mě a pro spoustu mých známých a dalších lidí, to byl naprosto neuvěřitelný a nepochopitelný krok pana Babiše, to co spískal, nebo to, co udělal, že si tam vzal k sobě tuhletu stranu. Bohužel, nevím. No. Nedopadne to tady dobře. Ale problém je v tom, víte, že... No, dobrý večer. Vydržte chvilku, až pan generál domluví, prosím. Tihle lidi se dají dohromady. Jo? Ale my, kteří s tím nesouhlasíme, my, kteří prostě proti tomu máme něco, tak budeme sedět doma. My tam nepůjdeme. My prostě nepůjdeme do ulic. My budeme sedět doma. A proto nás tyhle
ne, vozovky dole nahoře, prostě převálcujou. Bohužel je to tak. 50% lidí nebylo u voleb. Ano. Tak máme tady ten telefon. Teď dobrý večer, už můžete hovořit. No, dobrý večer. Tady Karel u telefonu. Zdravím pana generála Jenka Blaška. Poněvadž vím, že kandidoval za Chrudim do Senátu. Já jsem vedl kampaň za pana Krpálka, za Svitavy. A jistě... No, hovořte. No, ono se to tam pročítá tady na nožasu pomalej. Takže asi takhle. Jenom jsem chtěl říct, že sice jsem člen hnutí SPD, ale vidím tom, jak se vede kampaň, vlastně hon na Andreje Babiše, který byl zvolený v demokratických volbách, a já prostě s tím nesouhlasím. No, asi takhle. Děkujeme. O tom honu a o tom, co se dělo ve sněmovně, si budu povídat zítra s poslancem SPD panem Volným. Takže to bude otázka spíš na něj. Děkujeme. Ale už jsme o tom mluvili, pane redaktore, že to skutečně to je prostě štvanice, nic jiného. Ať to položí na stůl vinen nebo nevinen, a věc je vyřízená. Přesně. Proč to tak takhle šponujou? Proč? No právě protože policie se snaží podle mě ho to protahovat, aby tyhleti lidé, kteří jdou proti Babišovi a chtějí zneplatnit legitimní a legální volby, tak aby měli čím delší možnost takhle pokřikovat a řvát. To je můj názor, pane generále. Tak další dotaz. Děkuji, že konečně někdo řekl, jaký je rozdíl mezi invazí a okupací. ČT za okupaci označuje už jenom situaci po roce 68. Jak, pane generále, odhadujete pokračování našich vztahů se sudeťáky? Děkuji a zdravím vás oba, píše posluchačka Bára. No, jako já to se neodvažuji, nebo respektive nezlobte se, ale tohleto věštění z křišťálový koule je prostě mně cizí, ale já si prostě tady je spousta aspektů, které nahrávají tomu, aby ti lepší lidi, aby jim tam vlezli. Jo? Prostě, že jo, Škodovka, další prostě věci. Když už jednou prolomili Benešovy dekrety v případě toho rakouského šlechtice, ano, tak proč by to neudělali znova, že jo? Jo, a to taky, o tom se taky nemluví, že jo, to je ten samozřejmě z dotací několik set milionů, o tom se nemluví, o tom je ticho. Přesně tak, ano, jo. Ano, o tom se nemluví. Prostě asi jsme opravdu my všichni, jako jste vy, nebo já, nebo i další lidi, prostě v naprosté defenzivě, protože my jsme úplně blbí a navíc ještě nás považujou za to, že jsme zalezli, tak tím pádem jsme úplně blbí, že my si nic nepamatujeme, my prostě žijeme dneškem, protože pořádně nemáme co do huby, benzín, nafta je drahý, žrádlo je drahý, ještě k tomu stojí zaprt s prominutím, že se tak hrubě vyjadřuju, jo, a kde si, co si a tak dále, takže my máme denní starosti a musí nám je přidělávat, protože bychom zase zvedli hlavy a mohli bychom si něco poroučet, že, pánové? Něco bychom si mohli poroučet. A to se vám nelíbí a nelíbilo by se vám to. Hnali byste na nás policajty, řezali byste nás hlava, nehlava, jako v tom Katalánsku, že? Ano, ano.
Takže mám tady dotaz z Anglie. Dobrý večer, zdravím do studia vás, Vladimíre, a vašeho hosta, pana generála. Pan generál mluví stejně tak, jako já uvažuji. Když poslouchám studnici informací Svobodného rádia, které je studnici informací a spolkem lidí, všech pět pohromadě, jak řekl pan generál. Zbytek národa se chce jenom oddávat konzumu a korporátnímu fašismu. Poslouchá a zdraví kamionák Václav z Anglie. Tak to nebyla otázka, jenom konstatování, že má stejný názor, jako máte, pane generále, vy nebo já. To je potěšitelné. Už jsme tři. Tak. Další otázka. Nemáte tak celkem pravdu, pane generále. Herman tu běhal jak s nastolenou řítí autobusem s mladýma. Dokola. Visel všude. Kvůli slabé propagaci vaší osoby mi unikla beseda s vámi v Chrudimi. Škoda. Patrně už v budoucnu kandidovat nebudete, avšak na setkání s vámi bych šel i teď. Musí to být veřejně známé. Zdravím a přeji vše dobré, Luboš ze Slatiňan. Veřejně musím odpovědět, že všechny tyhle, i ta beseda byla zveřejněná na Facebooku. Já nevím, jestli pán má Facebook, ale bylo to na Facebooku, byly i plakáty Chrudimi. Takže rozumíte, ale jako všechno svým způsobem to bylo o penězích. Ano, po penězích. A já bohužel nemám takový kamarády, jako má on, který otevřel peněženku a řeknou, kolik chceš. 0,5 mega, 1,5 mega, 2 mega, klidně si řekni, kolik chceš. Já jsem byl rád. Jo, prostě rozumíte, já jsem do toho šel, že buď a nebo. Snažil jsem se dělat věci, aby to bylo vidět, jo, ale zase na druhou stranu neměl jsem tolik prostředků, abych dokázal prostě to, co dokázal. Peníze, hráli v tom roli, pane generále, peníze, je to jasné. Tak, máme tady telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopole, zde Pepek z Podolí, vojní báloze, specialista první třídy, zdravím pana generála a podotýkám, že s ním souhlasím také, takže už jsme čtyři. Jinak kouknul jsem se na seznam na přenos z manifestace, odhaduju tam tak 800 lidí, byl tam detail ze Sohora, velice takový jako v hodně velkých rozestupech. Věřím, že bratři to Spíšové by to prokličkovali od Sohora dolů několikrát. A taková ta klasická skvadra Azura, co se tady v Praze odehrává. Já mám teda vypnutý zvuk, pač poslouchám rádio, tak jsem akorát zahledl paní Germánovou a bylo vidět, že tlačí nějakou slzu v oku, ale nezajímalo něco. Ale chtěl jsem se zeptat pana generála, jestli náhodou nemá nějaký informace o Donbasu. Zaslechl jsem jakousi zprávičku, že ukrajinští staro- i neofašisté přitvrdili ostřelování donbaské a luganské oblasti. Já děkuji za odpověď, děkuji za hezký pořád a utíkám poslouchat. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. A víte, Ukrajina, to je asi něco specifického. Já teda žádné podrobné informace nemám, protože v našich sdělovacích prostředcích se o té Ukrajině moc jako nemluví. Doufám, že se nemýlím. Kdy byla naposledy nějaká zpráva na ČT1 nebo v jiných prostě pořadech. Takže toto nevím, bohužel, ale pokud se tak děje, jako víte, ono je docela zajímavé, když posloucháte, jak se někteří tím hrdlí a přitom je zcela všeobecně známo, že pro ně je Štefan Bandera hrdinou. Ano.
Jinak, pane generále, já jsem tady měl v pondělí podplukovníka Ivana Kratochvíla, doufám, možná, že ho znáte. On je velitelem československých vojáků v záloze za mír, měli jsme ho tady v pořadu, a on má informace, protože on byl několikrát, každý rok několikrát jezdí na Donbasko, Luhansko, protože tam má známé a sleduje tam tu vojenskou situaci, takže mu dávají informace a on tady v úterý říkal, a to je pro Pepka z Podolí, že přitáhli ukrajinská armáda, kyjevská tedy, přitáhla v rozporu s Minskem 2 do té bojové linie těžké dělostřelectvo, že tam střílí zděly ráže 155 mm a ta střelba, že je zacílená na obytné sektory těch měst a vesnic. Takže to je informace, kterou tady v úterý řekl Ivan Kratochvíl, pane generále. No to, když se vrátíme zpátky k Jílkovi, co tam ten vykládal o té Jugoslávii a nakonec, že vlastně letectvo bombardovalo Sarajevo, kde zahynuli tisíce nevinných civilistů, který možná bylo úplně šuma fuk, co se tam děje. Oni chtěli chodit do práce, chtěli žít jako normální lidi a my jsme na ně házeli bomby. Jo? A tady vidíte, tady aspoň vidíte tu strašlivou, jak se to říká, to strašlivé pokrytectví, že na jednu stranu se vykládá, co, kde, kdo, všechna špína se hází na druhou stranu a nakonec ve jménu čehosi se tam vraždějí lidi a prostě úplně, proco? Z jakého důvodu? Koho to furt pudí k tomu, aby prostě řekl, já jsem lepší člověk než ty. A protože jsem lepší člověk, tak budu rozhodovat o tom, jestli budeš žít, anebo nebudeš žít. No, kde to, co to je? To je to samé, jak ten pedofil Novák zabil mýho syna, jo? On se konstituoval do role Pána Boha. On rozhodl o jeho životě. Strašné, ano, strašné. No, tak jako, a tohle to je to samé. Jako, já chápu, nebo ne chápu, ale cílem je prostě to tam, aby ty lidi se postavili proti ním, aby už měli klid, tak řeknou, tak už toho nechte, jo, protože jo, a když uvidějí taky ty oběti, tak se radši stáhnou a půjdou někam jinam, prostě přejdou hranici a nechají to tam bejt. Jo. A teď tam přijdou tyhle a začnou jim řezat krky. Ty jsi byl s nima, ty jsi byl s tamtěma a, jo, a už to pojede, jeden za druhým, střílet to budou jak králiky. Ježišmarjano, hrozný. Nedej pámbu. A všichni se bojíme toho, aby tady nedošlo k něčemu podobnému, aby ty křiklouni, který dneska stojí na Václavském náměstí, který vyřvávají, aby nedostali do rukou jakousi výkonnou moc, to by asi bylo nám hodně špatně. Hodně zle takovým, jako jsem já, vy, pane redaktore, a další prostě, kteří jsme si dovolili mít jiný názor, než mají oni. Asi bychom se spotili a ten arzenál, který člověk nashromáždil, nevím, jestli prostě to je něco strašného. Je to, nezlobte se na mě, mě to hlava nebere. Pane generále, mně mnohdy taky ne, ale mám tady další SMS-ku a já se omlouvám posluchači, který se snaží dovolat, ale budu brát jeden telefonát a jednu SMS-ku. Dobře. Takže vemu tu SMS-ku teďka. Dobrý večer, vážení pánové, díky za výborné postřehy, které bych mohl podepsat, jako například o ženských v uvozovkách, co holdují za jadernou válku. Možná jsou zakuklené nějaké to 23. nebo kolikáté pohlaví, ale ženy to asi nejsou. Ale všechny postřehy pana generála sedí naprosto přesně. Mohl by pan generál přidat i názor na své kolegy, jako je Jiří Šedivý nebo Petr Pavel, které považují za zaprodance bez cti,
kteří by nás asi nejradši manipulovali do války s Ruskou federací. Díky, Jirka z Pardubic. No. Já samozřejmě mám svůj názor, ale vážený pane, nezlobte se, toto je veřejně nepublikovatelné. Ale jako říkám znova, když si někdo dovolí prohlásit do médií, že se stydí za svého prezidenta, přitom je to jeho vrchní velitel, kdyby les po štyrech, nebo jenom vůbec ležel a říkal to, tak prostě už to svědčí o charakteru daného člověka. A protože, že jo, samozřejmě to je člověk, který drtivou většinou své vojenské kariéry strávil v zahraničí. Jo. Já, ten se tady ochomejte jenom chvíli, vlastně vždycky chvíli a pak už zase šel ven a pak se zase nějak na chvíličku vrátil a už zase šel ven. Jo, prostě a budoval se a měl možnost prostě takovýmhle způsobem si budovat tu svoji kariéru. Takže nikdy ničemu nevelel tady doma, přesto se stal náčelníkem generálního štábu, jo, a tak dále, a tak dále, a tak podobně. Ten druhý, no, to je takový Američan. Je to Američan, podle mýho názoru. Dál to nebudu rozvádět, dělejte si svůj vlastní obrázek, ale nechci zabředávat do toho, protože to proti srsti. Já to doplním, pane generále. S tím názorem na Jiřího Šedivýho naprosto souhlasím. Na Petra Pavla mám názor, že to je člověk, který zradil-li přísahu jednou, zradí po každé. On studoval v Sovětském svazu, přísahal Československé socialistické republice a teď slouží věrně v žoldu druhého pánička, tedy Spojeným státům. Protože NATO je samozřejmě odnož armády Spojených států a taky tam má nejvíc lidí. Takže k tomu bych jenom dodal tohleto já. Tak teďka nevydržel telefonující, takže mu se SMS-ku. Dobrý večer, pane generále, když vás poslouchám, jako bych se vrátil na vojnu. Žádný rozmazaný holčičky jako ti dnešní mutanti Cemperové. Ty jadrnější slova k tomu patří. Otázka. Jaký máte názor na komika Petra Pavla? Opět, je to kolaborant, klasika, nebo to myslí smrtelně vážně a patří Chochlouškovi? Když pominu, že vás vyznamenal, díky a zdravím, ptá se Petr. On mě vyznamenal, čím? Já nevím právě. No, jo, medaily náčelníka generálního štábu, když jsem odcházel do civilu. Aha. Jo. Ale to už zapomněli na to, že jsem měl nárok na ještě jiný věci. Jo. Ale to je jedno. Mě vadilo, a do dneška to nemůžu rozchodit, že ač jsme bojovali a ač jsme říkali a kladli argumenty, když se rušily společné síly v Olomouci, pozemní a letectvo, a nad tím seděl jsem já se svým štábem, vys plahé paměti, takže se to muselo rozpustit a my jsme říkali, nedělejte to, špatně to dopadne. Ne, to prostě ne, stratek Vondra a ještě větší stratek Picek prostě si to prosadili, tak se to zlikvidovalo. A dneska zase se pracně zpátky buduje jakási struktura pozemních sil, pozemního vojska, to už je jedno, a letectva, jo. A zase jsou tyhle ty dva subjekty vedle sebe. Jo. Já jsem je měl pod sebou, takže to bylo, tak jsme to propletli, že vlastně dneska říkají, ježišmarja, kdyby se to vrátilo zpátky. Vytvořili se jakési pochybné agentury, jo, který dál prostě celý ten systém v té armádě prostě položili na lopatky. A jak říkal,
prosazuji dvoustupňový systém velení a řízení. Já jsem mu na to říkal, poslouchejte, pane, i podle toho určení pán psovi, pes Vocasovi, jsou to tři. Jo? Ano. Pán, pes ano. A Vocas. Ano. Pane, kdybyste se roztrh na tři kusy, tak to bude furt tři. Ano. Minimálně. Takže oni si vytvořili svůj systém a dneska vlastně potichoučku, jo, prostě to. A tenhle ten pán, o kterým jsme tady, o kterým to začal, tak prostě vzhledem k tomu, že potřeboval se dostat, jo, tak přeci nebude protestovat. Ano, jasný. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím vás i pana generála, posloucháme vás, celá rodina, fandíme a hlavně jsme hotoví z toho, co se zase děje v Praze. To mi taky. Ty tam řvou jako šílený, v čele s panem Kalouskem, pan Pospíšil si přisolil. Zajívalo by mě, kdo zaplatil ty mladí lidi, i malou holčičku tam zneužili k tomu, aby tam vyprávěla blablabla. A jak tak vidím, tak ta pravda a láska, co zvítězila nad tou pravdou, lží a nenávistí, tak to asi nebylo k ničemu. A nevím teda vůbec, co nás čeká a co vůbec ti mladí lidi chtějí, když kritizují to, co bylo před 30 lety, ještě nebyli byli na houbách. A nevypadá to dobře, ale nevím vůbec, co si vám o to myslet. Zajímalo by mě, kdo to platí hlavně. A svolávají na 17. listopad, ale jako nechápu, co ty mladí lidi vlastně chtějí. Víte, protože chtějí, Babiše, aby šel pryč. Ano. Ale když to dneska vemete po těch, dejme tomu, 29 letech, když ta pravda a láska zvítězila, tak co ještě chceme jako? Oni chtějí, prosím vás, nechtějí nic ti mladí. Oni mi to teda naprosto putna. Oni chtějí... Ty mladí jsou za to zneužití. Samozřejmě, oni za to dostanou peníze. Ano, dostanete ti stovku, takže kdyby tam řvali, že chtějí za prezidenta orangutána, tak to budou křičet, protože za peníze se udělá všechno. Takže takhle to je. Pane, vzpomeňte studenta Šmída. Ano. No přesně, přesně. Víte co, ale já jako nevím... O co jde, když mě to teda fascinuje, když se tam pan Pospíšil s panem Kalouskem, pan Kalouskem tam prohlásí, že všechny opoziční strany stojí za jedno, že všichni představitelé opozičních stran chtějí, aby odešel pan Babiš z vlády, pan premiér, aby dal demisi, že se o tom bude rozhodovat příští týden. Ten pan Okamura, ten nás tak naštval. Že ale teď to tak není. Ale stál tam taky. On stál jako opozice vlastně. On tam, prosím vás. Ale oni ho tam prezentují jako opozičního poslance. Tak vy jste neslyšela... Vy jste, neměl tam chodit, neměl tam chodit, přesně tak, ale oni... Neměl on to, tam chodit. On to vysvětloval. A ty to ten mladý vyzvávaj, že celá opoziční, všechny strany opoziční strany se zasloužily o to, aby se zvolala takhle, vláda, aby byla prosím vás, nebudem teďka o tom diskutovat, zítra tady bude poslanec SPD, který u toho byl, tak se potom budeme o tom bavit. Pan Kobza, nebude tam pan Kobza, než to skončí, já řeknu jednu věc. Představte si, že bychom tam šli, my dva s panem Kapalem a s náma těch 800 lidí, nikdo by nás neplatil, akorát by jsme řvali do mikrofonu a přišli by jsme domů celý mokrý, protože ty by na nás poslali kropicí vozy a ještě by jsme každý měli jeli to na zádech, jak nás přetáhli pendrekem. Přesně tak. No. Přesně tak. No, tak já vám říkám, že takhle by to bylo, přesně. Ano, takhle by to bylo. Tak jo, děkujeme za zavolání, musíme dát prostor jiným zase. Děkujeme, paní. Prosím vás, čas ubíhá, tak bych prosil o stručnost. Teď mám SMS-ku. Ještě poznámka, Michal Somoravy. Na internetu vyšel článek, že archeologové v Letech žádné hroby, masové hroby, nebo žádné hroby Romů nenašli. Jaké překvapení.
Hlavně, že penízky za odkup už někomu cinkají v kapse. Je to opravdu odporné, jak si tady každý oligarcha vždy dokáže prosadit své zájmy, píše posluchač Michal z Moravy. Já už jsem o tom hovořil minulý týden, že se žádné hroby těch Romů, já říkám Cikánů, v Letech nenašly. Takže byl to jenom humbuk a můžeme se dohadovat kvůli čemu. Pane generále, co vy na to? No, já už jsem to částečně řekl, to prostě, nezlobte se na mě, ale můj názor je, jestli začne mávat menšina s většinou, tak je něco špatně. Jo? A ona s náma mává, že jo? A já si myslím, že, a jsem přesvědčený o tom, že kdyby v tom místě, o kterém hovoříme, se udělali stavební opatření, aby tam byl, já nevím, prostě plot neprůhlednej do výšky 5 metrů třeba, udělal se tam památník. Mě by jenom zajímalo, kdyby někdo udělal anketu a zeptal se jich, kolikrát tam byli, položit kytičku, tady ti, co je potkají na ulici třeba v Kolíně nebo kdekoliv jinde, kolikrát byli v Letech a jestli vůbec vědí, co jsou to Lety a co se tam stalo. To by mě hrozně takováhle anketa zajímala. Nebyli tam a nevědí o tom, protože na to už se ptali jiní a opravdu to nevědí. Vědí to jenom ty špičky z té Romea a podobných organizací a byli tam dva, když tam byla ta pětní akce, tam byli dva Cikáni. Já jsem jich tam víc na tom záběru neviděl. Takže je to jenom humbuk. Pane generále, jenom humbuk, ale musíme si uvědomit, kdo má pozemky vedle. Karel Schwarzenberg. A to už se neříká. Pane Kapal, o tom už všichni víme, to se všechno obecně provalilo, protože kdyby tam toto, že jo, tak s těma pozemkama se nedá nakládat, tak ono je dost možný, že tam ani žádný památník nebude, jo, jenom aby prostě ty pozemky nestratili na hodnotě. Ano, jak se tam něco takového udělá, tak nazdar hodiny, jo, a je po ptákách, že jo, to jako, to už je moc, to. Takže máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím pánové, tady Petr z Plzně. Mám takové dva dotazy, jestli můžu. Ano. Takže první, pane generále, jste v civilu nebo ve výslužbě? Protože myslím, že generálové do civilu nechodí, ale možná se pletu. Já jsem ve výslužbě. VV. Já. A druhá věc, spousta mých známých i lidi, o kterých bych to absolutně nečekal, když se lehce připijou, tak očekávám, že se schyluje k nějakému šílenému průseru. Myslíte si to taky? Jo. Já si to myslím taky. Mě budou všichni mě nasknout z toho, že vyvolávám atmosféru strachu. Ale jako tady prostě sedíme na sudu prachu. Se zapálenou svíčkou. Sedím a kouříme Marlboro, jo? Ano. Jako správný Američani a kouříme Marlboro a sedíme na sudu s prachem. Ale připodotýkám ten doutnák, který to, tak je asi metr dlouhý a hoří. A čeká se jenom na to, že prostě tady dojde k něčemu podobnému, jako došlo v 89. v případě studenta Šmída. A zlí jazykové říkají, my už klíčema cinkat nebudem, pánové. Takže díky za odpověď. Já se s vámi loučím a děkuji za zavolání. Naschledanou. Tak mám další SMS-ku. Těch tady je to, když to ani nestihneme. Dobrý večer oběma vášeným pánům a zdravím bojovníka za nás, občany, pana generála Blažka a všechny vlastence. Pane generále, mám dojem, že ti lidé opravdu nevědí, co klerofašista Herman dělá a čím se provinil proti této zemi.
BIS označuje lidi zajímající se o sebeobranu za bezpečnostní riziko. Co tomu říkáte vy a jak armáda vnímá ozbrojené civilisty, kteří by chtěli dobrovolně pomoci armádě například při napadení státu? Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Můj názor je ten, že pokud nebudeme se snažit tyto takzvané ozbrojené skupiny nebo lidi, kteří prostě jsou organizováni v domobraně nebo v různých takových dalších, tak armáda místo, aby tyto aktivity občanů využívala ve svůj prospěch, tak svým způsobem tyto aktivity kriminalizuje, nebo říká, že je to proti všemu a tak dále a tak dále a posílá na ně tajné služby a kdesi cosi, aby monitorovali, co tam dělají na těch jejich srazech a tak dále a tak podobně. Já bych byl proto, aby konečně už se někdo zbudil a začal budovat něco, co tady chybí. Když by byl, nedej pánbu, konflikt a my jsme měli plnit ty závazky, ke kterým jsme se zavázali, tak tady žádní vojáci nebudou. Kdo bude chránit důležité objekty, které jsou pro fungování státu? Rozvodny, elektrické energie, různé úřady, zásoby nebo rezervy všeho, obchody a tak dále, kde prostě bude možno, není tady nikdo, vážení přátelé. Nikdo se s tímhletím zatím jako nezabývá. Moje myšlenka je, protože těch lidí, kteří byli na vojenské základní službě, je tady ještě spousta. Spousta z nich, kdyby se udělala pořádná propagace, kdyby se udělala pořádná kampaň ze strany ministerstva obrany, spousta těch lidí by ještě ty maskáče oblíkla a do toho BVPčka nebo do toho tanku, tý 72, by se nadspala, jo, a byli by ochotní prostě to. Udělejme národní gardu, podívejte se na Spojené státy. Spojené státy náš vzor, ale my si od nich bereme jenom ty blbosti. Mýtu, harassment a já nevím co, ale to, co u nich funguje a co prostě by bylo i pro nás výhodné, no to prostě na to my nereflektujeme. Ano, je to tak. No, my prostě furt, jo, česká cesta, to a oni, a to my jsme chytřejší. Prdlačku. My budeme chytřejší, až nám někdo dá pořádně do držky. Až na to dojedeme. Možná potom rozsvítí. Ano. Mám tady, pane generále, poznámku, jak jste říkal o tom hlasu ty naší kolegyně Ivety. Jenom poznámka. Paní Iveta Richtaříková je hlasem shodná s paní Jílkovou. Původně jsem myslel, že to pod pseudonymem opravdu je ona, píše Jirka z Plzně. Takže paní Iveta Richtaříková je opravdu Iveta Richtaříková a ti z našich posluchačů, kteří se zúčastňují našich pravidelných setkání rodiny Svobodného rádia, taky znají osobně, takže mi to potvrdí. Já se paní Richtaříkovi hluboce omlouvám, ale prostě jak jsem to slyšel v těch sluchátkách, můjci fix, to ani nemůže být pravda, proto jsem se vás na to hned zeptal. Ano, ano, ne, je to opravdu paní Richtaříková. Tak tady máme, zdravím vás, říkáte, udělali tady montovny, vše to vyrabovali, ale kdo jim to dovolil a umožil? Ptá se Franta Kaperna. No, začalo to občanským fórem, pak to začalo ODS, pak to pokračovalo ODS, a tedy ODA, že jo, a všichni tíhle tědy, si vzpomeňte na ty tváře, které prošly za tu dobu, a je to pořád, oni někde zmizí a pak se zase vynoří, a zase zmizí a zase se vynoří, kapsy mají nadité a je jim dobře. Podívejte se Agrobanka, že jo? Podívejte se na jiné další bankovní ústavy, že jo, a tak dále. Která banka patří tady Česku? Žádná. Ani ta ČSOB už není naše. No, není. Máte to.
Tak no, poslední... To je jak ten vtip, jo. Já dovolte poslední, jo, že když dlužíte bance 100 tisíc, tak máte smůlu vy. A když dlužíte bance 100 milionů, tak má smůlu banka. Ano, ano, je to tak. Mám tady pro vás poslední otázku, protože už nám čas vypršel, tak to trochu přetáhneme. Pane Kapale, váš host by to mohl vědět. Jaký důvod má výměna velvyslance na Slovensku? Má tam hledat odstoupený policejní prezident další špínu na Babiše? Ptá se Bobo. Pane generále, jak to vidíte? To je zajímavá konstrukce, ale nevím, obávám se, že kulhá. To ne, to bych, fakt zajímavá konstrukce, ale podle mého názoru to kulhá. Je to konstrukce paní Klausové, končil mandát, protože i velvyslanci mají omezený, časově omezený mandát a protože musel být pan policejní prezident vyměněn za loajálnějšího, který bude víc poslouchat, no tak mu byla nabídnuta trafika jako slovenský vyslance na Slovensku a to proto, že nepotřebuje znát žádné cizí řeči, tam se domluví česky. Tak to je můj dodatek k tomu. Mezi jinými. Takže vážení přátelé, to bylo s panem generálem Hinkem Blaškem všechno. Pane generále, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Měli jsme hodně posluchačů, líbilo se to posluchačům. Omlouvám se všem, kteří se nedovolali a na jejich SMSky se nedostalo, protože to bylo tak ohromné množství, že se to nedalo zvládnout. A kdyby jsme to dlouho přetahovali, tak bych dostal za uši od dalších studií. Takže jestli dovolíte, pane Kapal, já bych to zakončil. Já bych chtěl poděkovat lidem, kteří nás poslouchali, že vydrželi tak dlouho, že vydrželi až do konce. Nesmírně si toho vážím. Děkuju vám za pozvání a prosím všechny posluchače, kteří mě slyšeli, omlouvám se, já někdy prostě si nevidím do toho, jak se říká lidově, do huby. Takže mluvím, jak mi zobák narost. A to je dobře. Říká. A já prostě si říkám, no tak co. Jak to říkal Hašek v té, že pokud je potřeba použít tlusté slovo, tak ho použiju, protože to používají i v parlamentech. Takže tak. Tak asi. Takže vám děkuju za pozvání, přeju posluchačům příjemnou, krásnou, dobrou noc. A hlavně, aby se nenaplnilo to, o čem jsme se tady bavili, že sedíme na sudu prachu, který kouříme u toho Marlboro a doutnák už je zapálený. Taky doufám. Jinak, pane generále, my děkujeme vám, jak jednak já za Svobodné rádio, jednak za naše posluchače. A abyste z toho nevyváznul úplně tak jednoduše, tak vám budu teď chvíli vyhrožovat. Já se zase za čas ozvu a rád bych si zase s vámi tady na vlnách Svobodného rádia někdy popovídal. Co vy na to říkáte? Dobře, souhlasím, pokud teda nebudu někde mimo. Samozřejmě. To se vždycky musí domluvit termín, to je jasné. Takže ještě jednou děkuju a přeji, co vám všechno ve vaší práci a životě daří a dobrou noc. Děkuji vám nápodobně. Vážení posluchači, a přeju dobrou noc a další pěkné pořady na Svobodném rádiu i vám. A protože jsme se tady bavili o docela závažných věcech, tak si pustíme písničku Tomáše Ortela, který tady bude v pondělí 26. listopadu u nás v rádiu, to už je anonce, od 19 hodin v pondělí 26. listopadu, hned po pořadu nad dopisy posluchačů, vystoupí u nás tady živě Tomáš Ortel. Spolu se Soňou si s ním budeme povídat. Dobrou noc.